Takže nazdárek, tady Proklínač a jdeme si zkusit nový formát. O co jde? Kdo mě neznáte, já jsem Proklínač, mám podcast na Spotify, který už trvá asi 2 a něco roku a celou dobu to dělám jenom jako podcast, ale teď jsem se odstl na nějaké delší dovolené z důvodu léčby atopického ekzému mé dcery na Tenerife a říkal jsem si, že když tady furt někde rajzuju autem a mám pronajaté auto, není od věci udělat nějaký video, podcast, ale vzhledem k tomu, že se nerad natáčím a nejraději podcasty dělám v autě, tak mi přišlo takové nejvíc obohacující a zároveň komfortní pro mě to udělat tak, že jenom a pouze budu natáčet, jak tady rajzuju. Teď zrovna dítě uslo, dojeli jsme na naše ubytování, já jsem si dal cigáro a teď je za úkol najít nějaké parkovací místo. To znamená, já můžu teď to využít, něco nahrát, uvidíme, co z toho bude, pojezdíme tady po Los Cristianos. Snad se nestratím, což se mi stává velice často, já nedělám nic jiného, než jenom bloudím a uvidíme, co z toho bude. Co se týče, jsme tady týden, já jsem se pořád odhodlával, pořád nebyl prostor, nebo čas, nebo chuť něco natáčet. Přece jenom jsem tady v nějakém úplně jiném režimu, 24/7 s rodinou, žádná práce, jenom se běhat kolem dítěte, jezdit na výlety a popravdě mluvit před manželkou se mi úplně nechce a v momentě, kdy mi, a stalo se mi to jednou nebo dvakrát, usne dítě, tak jsem tak rád, že si můžu dáchnout, že jsem usl jenom v autě, nebo jsem swipoval na mobilu. Co se děje doma v současnosti moc nesleduju, neustále plánujeme nějaké výlety a snažíme se zabavit tím, aby jsme toho co nejvíc viděli, máme tady strávit celý měsíc. Týden máme za sebou, každý den byl nějaký výlet, je to docela únavný. Nejvíc do toho háže vidle to, že my máme vlastně za úkol každý den to dítě jednou aspoň namočit pořádně do té vody, aby se osolilo, aby trochu vidělo, aby polečilo ten ekzém a aby to nebylo jen o tom mořském vzduchu a tom klimatu, ale aby na ní působila i ta voda. No tak jako zkrátka dobře, to je největší hardcore zatím, protože když si člověk naplánuje výlet, dítě vám ve 2 hodiny spí a největší horko je ve 2, tak jednoduše není úplně hračka to děcko dostat do té vody, protože je přece jenom leden a já vůbec nevím, kam jedu, jo, popravdě teď si vůbec nestrachujte, podíváme se, kde to je, já jsem se teď vyhl té koloně, co byla přede mnou, ono to Los Cristianos není úplně žádná zábava, je to jedna kolona za druhou, nevím, jestli tady jsou dobrý pláže nebo co, jako je tady nějaký vlnolám, vlny tady úplně nejsou, co jsme tady pojezdili, tak všude zatím byly vlny. A ať jdete na východ, nebo na západ, nebo na sever, tak všude šlahají vlny a my tady na jihu opravdu ty pláže jsou takové příjemnější a schudnější. No a už tady zase nějaký špunt. Tak co, jedeš někam, holko? Snažíš se zaparkovat? Nejde. Nepovedlo se. Sanitku už neblokuj, to není úplně zábava. Jo, co jsem si tady všiml, je tady kolona a vždycky, když tu je kolona, ti lidi stojí prostě, nedělají tady uličku jako u nás. Já jsem to říkal manželce, dívej, oni nedělají uličku, správně bychom měli jet tak, že už mám levé kolo. Pokud jsem v rychlém pruhu, tak bych měl mít levé kolo v tom, z cesty, pravé kolo na tom a ejhle, vždycky se z toho směju, jak oni jezdí jako pitomci. A nakonec jsem to vždycky já, protože ta sanitka tady nehouká, ona prostě přijede, všichni uhnou a na mě nakonec někdo troubí jako hej, uhni taky člověče. Já na to nejsem zvyklý, já jsem zvyklý na to, že my si těm sanitkám uhýbáme dopředu a nemusím se furt dívat do zrcátka. Když jsem v té koloně, tak už nemám vůbec potřebu ani chuť se dívat jako, co se děje.
tak tady si to dáme doleva, tady to vůbec neznám, protože teď jsem vlastně zase pod ubytováním, teď jsem ujel takové kolečko, 5minutové a jsem tam, kde jsem byl, víceméně. Tady to neznám, půjdeme se dolů. My jsme tady na takovém terasovém ubytování, máme to štěstí, víceméně, že tady je hodně místních, že ty apartmány jsou obsazeny i domorodci, že to není jak o pár set metrů dál, kde... A, pozor, ne, hovno, tak to je slepá, dobře, já už vím, kde jsem. To je ta slepá, která je pode mnou. Hej, půjčil jsem si auto, dostal jsem úplně jiné, než jsem chtěl. Chtěl jsem Opla Corsu, dostal jsem Fiata Pandu, co to je, Fiat Tipo Cross. Docela v pohodě auto, všechny tady ty krpaly, ale že ty krpaly jsou fakt podělaný, jako tady na tom Tenerife, protože co si budem, to je malý ostrov a uprostřed ční jedna pitomá sopka. A ta sopka, a vlastně všechno se odehrává na pobřeží, kde je teplo, a pak tu máte, a pak jedete jenom do grapa, zima, mlha. Jo, jako v tom mají všichni pravdu, že je to tady hodně o tom, že tady jsou všechna podnebí. Budeme už zase hledat parkovací místo, já na to dlapu, mi se vůbec nechce. No a dneska asi houbelec. Jak to, že nejsou lidi u vody, nebo proč nejste na výletech? To jenom trochu se zatáhnete, tak už jste doma? Vlezu jste tady? Ne, to pytle. A přímo ubytování, tady bydlíme. Rezidence Kaktus, nepíchá, je to pohodlné. Ne. Kdo nám je truby, proč? Hledám parkování ty ptáků. Tak to bude dneska zajímavé. Zatím se mi pokaždé podařilo nějak zaparkovat, rozumně, slušně. Dneska to nevypadá. Dneska to vůbec nevypadá dobře. Jako aut tady přehršel. Nemusíte mít strach, že vám ho někdo ukradne, protože co by s tím autem na ostrově dělal, ale zdá se mi, že tady přibývá aut. Bože. Tak budeme kolečkovat. Třeba se někdo už naobědvá a pojede dopryč. No jo, máš skútra, vole, užij si to ptaku jeden, vole. Dítě se probouzí. Ne, dítě spí lahodně, hlubokým spánkem. No nevím, jestli tady tohle půjde ven, jako takhle začít podcast, to je úplně neštěstí. Každopádně druhá varianta, že budu nahrávat s manželkou, že? Ale já se necítím mluvit před manželkou, já bych chtěl tady vypíchnout nějaké věci, jaké nešvary se mi dějou. Například, jste na pláži, čistě turistická atrakce, to znamená každá restaurace 20-30 euro za jídlo. Tak si nedáte tohle, nedáte si tamto, trochu to hlídáte, 50 euro oběd pro dva, že? Jdete nevím, jak se to jmenuje teď ta restaurace, prostě byli jsme včera v nějaký garáži, prostě 4,8% hvězd z 5, strašně vyhlašené, domácí kuchyně, blablabla, narváno, parkoviště úplně zase v kopci, prostě. Když jsem tam chtěl odjet, tak už tam tlačili další 2 auta, motali jsme se tam jak nemocní oslí a stejně nakonec platíte zase 50 euro za jídlo, i když garantujou, že se tam dají za 10-20, no. Protože v ten moment, když si v té levné, tak si dáš to nejdražší, že? Takže každé jídlo tady stojí pajcku, no. Snažíme se tu vařit, manželka už má ze mě srandu, protože každá moje útrata je 5. Já cokoliv dělám, tak je moje útrata 5 euro. Včera jsem byl úplně v 7. nebi, protože jsme jeli z výletu, z nějakého Puerto Santa Cruz, já nevím, tady je všechno Santa Cruz a Puerto. A byli jsme v nějakých botanických zahradách a v nějakých jiných zahradách, nemá to na Kroměříži v žádném případě prostě, ale jako architektura, upravné, to tady všechno je, jsem spokojený, fakt je to dobré místo. Můžu to doporučit, jako jestli si chcete užít jako pokoukání a být v čistým a jsou to slušní lidé a docela dobře se tady jezdí a všecko možné, s tím já nemám nejmenší problém. Nejsem cestovatel, ale není to žádný posraný Egypt, kde vám furt někdo něco nutí.
ale včera jsme jeli z toho výletu a malá tež zaspala. Tak já u té dálnice říkám manželce, hele, já bych byl úplně nejšťastnější, kdybych dokázal tady někde zastavit a byla by tady kavárna a já bych si zapálil, dali bychom si kafe, nějakou dobrotu a přesně u cesty s výhledem na moře, včera byly vlny, byli jsme někde na východě, tak tam moře bičoval vítr a u té si šláhly vlny a tam byla tak malá kavárna v tom kopci 200 metrů nad tím mořem, přímo cesty. Dával jsem americano, Nespresso, jak se to jmenuje, a bácho, brownies a nějaký sladký koláč, 5 eček. No, to bylo přesně to, co já od dovolené vyžaduju. Prostě nažeru se doma, udělám si svačinu, tam si dám jenom nějakou sladkost, nějakou lahůdku, popravdě. Ale koupit si tady ve Španělsku nějakou dobrou uzeninu, jako šunka chutná, jako nějaký hnusný salám. Jejich chorizo nemá ani zdaleka prostě ty kvality, ty prostě čabajky. Jako nemůžu se zapřít, já jsem prostě středoevropan a mám rád ty naše chutě, ty hutné chutě, ty silné, kořeněné. Jako měli jsme tady z Lidlu nějakou šunku s trufo, jo, jako s lanížem, jako větší kekel se nejet, jo, má to v sobě fléky, chutná to jak nemocný. To je parkování? Dostanu to tady? Hej, do pytle. No, já si asi skřapu nohy a zaparkuju. Nikdo neodjel, jo? Nikdo. A tady. Hej, taky ne, to auto není nejmenší prostě. Tu je doma garáž. No naštěstí zatím za mnou nikdo není, kdo by bude prudit. Bože, tolik kole. V more! A tu jsem byl. Já to tu dám, to tu vléze. Já to zkusím. To má parkovací kameru. Dívejte, poslouchejte. No. Zpátečka je prostě kekel. Tak co proklínuje? Až to, pojďte na místa. Pojď ještě. Pojď, toč plný. To je... Ne, do pytle jsem jel poprvé a najedu na obrubník. Toč plný, ty si vině. No asi dobré, ne? Za golfákem. Sukces. No, nevěřil jsem tomu, ale zaparkoval jsem. Jinuškou si vzhůru. Teď ti někdo udělal 3 kolečka a zaparkoval. Hele, teď dítě spí dál. Tady v tomhle bydlíme. Máme výhled na vodu a na Volkswagen Golf 5. generace. S tím jsem docela v pohodě. Byli jsme na nějaké pláži, mimochodem tady hned vedle a sami Anglán, prostě úplně nepříjemný, stétovaní Angličani, co tam furt vyřvávají, hned po ránu tam jedli ty své anglické snídaně. Nebyl tam jediný domorodec, tady prostě skutečně v těch baracích vedle, po pravé, po levé straně, všude jsou domorodci, co na zdraví, chodí to se psy, jsou úplně unešení z dítěte a jako má to svoje kouzlo, jsem tu docela spokojený, ale urval se mi tape z shelter packy a tady je fuj, ten řadící krém a do toho mi padá USB-C, no to je radost. No Ital, no, Fiat, co byste si přáli? Otevřeme si okýnka, ať se nám děcko neuvaří, má na sobě 2 mikiny. Dneska jsme byli v Leprikoriu, nebo jak se jmenuje, já nevím, Leprosariu, takový urbex, prostě opuštěná, i kdyby špítal, kde se měli lidi léčit ze lepry, něco jak je na Havaji. Nikdy to nevešlo ve funkci, nikdy se to neužívalo. Navštívili jsme nějaký majáky, viděli jsme nějaké zahrady, byli jsme v nějakém muzeu,
byli jsme se koupat v nějakých přírodních jezírcích, jako je tu toho fakt mrtě, člověk tu, já nevím, je to takový teplý Island, bych řekl, ale máte tu víc jako vyžití, co se týče kultury nebo toho okoukávat, co udělali lidi. Není to jenom o té přírodě, ta příroda se fakt odehrává až v těch vyšších polohách, na to se teprve chystáme, tak bohužel mám jenom jedny gatě a nejsou turistické, myslel jsem, že no uvidíme. Helejte, nebudeme natáčet nějaké pitomní baráky. Já chtěl jsem to otevřít trochu hezčejc, jo, jako spustit YouTube kanál, že bych dělal videa z toho, jak řídím a jak u toho mluvím. A co jsem řekl na začátku, přišlo mi to, že jsem na dovolené docela jako v pohodě, že by z toho mohl být dobrý obsah, ale já nejsem cestovatelský průvodce, můžu jako za sebe říct, že lidi, co tady vidím, jak se natáčí a dělají tady tanečky před obrazovkou, tak je mi s nich fakt jako špatně. Nechci se zařadit do tady toho vláčku, jsem asi trochu pitomec, ale toto se mi nelíbí. I když chápu, že ve finále je jedna věc je vidět ty lidi, jak to tvoří a jak jsou směšní. A druhá věc je potom vidět ten obsah, který vám třeba něco předá, přinese vám nějaké emoce, radost, značení, do toho navštívit tohle místo nebo tady strávit nějaký čas. Jo. To je něco úplně jiného, ale bohužel tady neděláte nic, aby vás nikdo neviděl. Tu je mrtě lidí, zatím jsme nebyli sami vůbec nikde. Nejvíc sám jsem byl asi dneska v tom kostele, v tom leprosariu. A jinak si nevybavuju nikde, všude lidi, jako je tady 1 000 000 obyvatel na tom malém ostrově, typu je tady další 500 000 turistů a je to fakt jako přepal. Z města, jako do toho Los Cristianos, odkud my vyjíždíme, tak je 3kilometrová fronta každý den lidí, co se zařadí a chcou jet asi tady na tu pláž, nevím z jakého důvodu, nebo co tady si chcou užít. Jestli je baví chodit po těch promenádách, OK, good for you. Pro mě nepředstavitelná věc, jo, já se snažím neustále jít někam, jako stačí vyjet někam bokem. Já jsem si totiž na tady tuhle dovolenou koupil od Adama Gebriana mapy. Nekoupil jsem si tu jeho knihu, tušil jsem, že nebude čas jí listovat, ale mám jeho mapu, 220 míst, to tady označil, jako že to tady stojí. Z 50-70 těch míst jsou hotely a takové věci, kde by se člověk mohl ubytovat nebo to navštívit, jenom třeba jen pokouknout. To mě úplně not interesting i když architekturu mám rád, ale co mě první den, co jsme měli výlet, potom co jsme zotavili a přijeli a adaptovali, tak jsme jeli do městečka tady vedle, do Adeje a tam je prostě krásný kostel, k němu muzeum. Pojedeme tam určitě ještě jednou, bylo to tady zavřené, ale jenom jsem byl pod těmi velkými stromy, byla tam s velkým výhledem do údolí a krásně vybetonovaný plác, malá tam tlačila kočárek, my jsme si tam jenom sedli a opravdu tam jsem se cítil dobře, že jsem na nějaké dovolené a že nic nemusím a že mě nic nehoní, ale co si budem, to cestování, když musíte stíhat spoustu věcí a nechcete jako si připadat, že jste něco tady promarnili jenom u vody, protože ta voda je fakt studená, jako nemáte chuť u ní být, jo, nemáte vůbec náladu do ní jít, my tam chodíme jenom proto, aby to dítě se teda očváchlo. Dneska to doufám ještě sfouknu, takže půjdeme jenom do bazénu v resortu, protože tam jsme ještě nebyli, ale mořská voda tam je. Co se nám samozřejmě stalo? Dítě nám první den pláclo sebou o vlnu, spadlo a od té doby se bálo jít do vody, přemlouvání, furt nějaké tanečky kolem toho, aby nosila kyblíček, aby hrabala píseček a pojď si trochu do vody. Nakonec, když zašel mrák a začal foukat vítr, tak chtěla do vody, pak to zazdrkala zubama, no jako užívám si to, co to jde, no. Dneska tohle byl Proklínač a jeho první videopodcast. Videopodcast, kde se nic neděje a kde točíme auto. Bohužel takhle to dopadlo. Já jsem strašně rád, že jsem zaparkoval. Jo. Bylo mi líto to utnout jenom tím, že zastavím. Možná to uděláme ještě úplně jinak.
pořád to nechám otevřené. Mějte se. Snad se ještě uslyšíme. Mám vás rád.